budeme tedy studovat tématiku, která se týká historie naší církve. A téma je, proč se směješ. Takže budu se snažit ho překládat, takže můžete dávat pozor a když budete mít nějaké otázky, tak potom na závěr, omlouvám se, chvilinku to bude trvat, než se... Tak je. Jenom se zeptám, slyšíte dobře? Slyšíte jeho hlas dobře? Slyšeli jste, co on říká, nebo jste neslyšeli vůbec? Trošku jsme slyšeli. Trošku jste slyšeli. Hany, uděláme ještě jednu věc. Můžeš mi tady nalistovat Bibli? Slyšíte? Dobře, tak omlouvám se ještě pár technických záležitostí, jo? Abychom mohli lépe to zaznamenat. A mám tam výborně. Uh-huh. Ale Janinko, my potřebujeme slyšet hlavně tebe. Já vím. Já anglicky neumím. To vůbec nevadí, ale bude to takhle lepší. Tak. Přeji vám všem požehnanou sobotu. A je velice rád, že může být spolu s vámi skrze tento prostřednictvím internetu. A je rád, že může s vámi studovat Boží slovo. Dnešní téma je velice zajímavé. A možná i trošičku obzvláštní. A dnešní téma je Proč se směješ? Nevím, kdo z vás věříte, že Ježíš přijde brzy? A kdo z vás byste dnes řekli amen ve svém domě? Amen. Amen. Takže to dnešní téma je tedy Proč se směješ? A půjdeme do Genesis, do 18. kapitole a tam budeme studovat. A zatímco budete hledat Genesis 18. kapitolu, budeme se modlit. Drahý nebeský Otče, který jsi v nebesích, děkujeme ti, že dnes otevíráš naše srdce a že toužíš zapsat své slovo na tabulky našich srdcí. Děkujeme ti, že nás chceš učit, abychom byli nejenom ti, kteří slyší tvé slovo, ale ti, kteří ho také činí. Amen. Takže otevřeme své Bible v Genesis v 18. kapitole. A uvidíme velice zajímavý příběh, který se týká konverzace, kterou měl Pán Bůh s Abrahamem a Sarou. A ukázal se Hospodin Abrahamovi při božišti v Mamre, když seděl za denního horka ve dveřích stanu. Rozhlédl se a spatřil. Hle, naproti němu stojí tři muži. Jakmile je spatřil, vyběhl jim ze dveří stanu vstříc, sklonil se k zemi a řekl, panovníku, jestliže jsem u tebe nalezl milost, nepomíjej svého služebníka. Dám přinést trochu vody, umyjete si nohy a zasedněte pod strom. Rád bych vám podal sousto chleba, abyste se posilnili. Potom půjdete dál. Přece nepominete svého služebníka. Odvětili. Učin, jak říkáš. A potom Abraham spěchal rychle do stanu k Sáře a řekl, rychle vezmi tři míry bílé mouky, zadělej a připrav podpopelné chleby. Sám se rozběhl k dobytku, vzal mladé a pěkné dobytče a dal mládenci, aby je rychle připravil. Potom vzal máslo a mléko i dobytče, již připravil a předložil jim to. Zatímco jedli, stál u nich pod stromem. Pak se ho otázali, kde je tvá žena Sára. Odpověděl, tady, ve stanu. I řekl jeden z nich, po obvyklé době se k tobě určitě vrátím a hle, tvá žena bude mít syna. Sára naslouchala za ním ve dveřích stanu. Abraham i Sára byli staří, sešli věkem a Sáře již uběhl ženský běh. Zasmála se v duchu
a řekla si, když jsem tak sešla, má se mi dostat takové rozkoše? I můj pán je stařec. Tu Hospodin Abrahamovi řekl, proč pak se Sára směje a říká, což mohu opravdu rodit, když už jsem tak stará? Je to snad pro Hospodina nějaký div? V jistém čase, po obvyklé době, se k tobě vrátím a Sára bude mít syna. Sára však zapírala, nesmála jsem se, protože se bála. On však řekl, ano, smála ses. Muži se odtud zvedli a zamířili k Sodomě. Sára se tedy smála Božím zaslíbením. Můžeme říci, že Sára byla ve své víře trošku slabší, že? A možná, že bylo zvláštní, protože její manžel byl přece otec víry, takže ten jim měl víru naučit. Ale otázkou je, jestli skutečně Abram byl otcem víry. Když se podíváte do kapitoly předtím, tedy do 17. kapitoly, tam potkáte zajímavý příběh, protože tam Pán Bůh mluví k Abrahamovi a říká mu, že je otcem víry. A tam se podíváme do 15. verše. Takže v Genesis, v 17. kapitole, tak tam máme další velice zajímavý text. Verš 15. až 18. Bůh také Abrahamovi řekl, svou ženu nebudeš už nazývat Saraj, její jméno bude Sára, to je kněžna. Požehnám ji a dám ti také z ní syna. Požehnám ji a stane se matkou pro národu. A vzejdou z ní králové národů. A tak bych rád, abyste si všimli, co dělal Abraham. Tu padl Abraham na tvář, usmál se a v duchu si řekl, což může se narodit syn stoletému? Což pak bude Sára rodit v 90? Což pak bude Sára v rodi 90? Proto Abraham Bohu řekl, kéž by Izmael žil v tvé blízkosti. Všimněte si, že Abraham očekával, že Pán Bůh přijme jako toho zaslíbeného syna Izraele, teda Izmaele, protože už nevěřil, že bude mít vlastně svého vlastního syna. A Bible také ale říká, že nejenom Sára se usmála vevnitř, tak nějak decentně, když slyšela to zaslíbení znovu, ale čteme o tom, že také Abraham se smál a už tomu zaslíbení moc nevěřil a přitom byl otcem víry. Co myslíte, očekával tedy Abraham, že tím synem zaslíbení bude spíše Izmael? Ano nebo ne? Ano. Potřebuji, abyste teď dali dobrý pozor. Poslouchejte. Jak dalece se vzdálila ta mysl otce národu, když nevěřil tomu zaslíbení a myslel si, že tím naplněním toho zaslíbení bude Izmael. A to byl přitom otec víry. A teď se vás chci zeptat, proč se smál Abraham?
Proč se smála Sára? V tento čas měl Abraham 99. La Biblia nos dice que Dios había venido muchos años antes a Abraham para darle la promesa de un. A Bible říká, že Pán Bůh se k Abrahamovi přiblížil daleko více let předtím, aby mu dal tohle zaslíbení, že z něj přijde syn, který se mu narodí ze Sáry. Když půjdeme do Genesis kapitoly 12. a tam budeme číst jenom 4. verš. Takže Abraham se vydal na cestu, jak mu Hospodin přikázal. Šel s ním také Lot. Abrahamovi bylo 75 let, když odešel z Cháranu. Když budete číst ještě ty verše předtím, tak tam zjistíte, že Pán Bůh řekl, že z Abrahama udělá velký národ a že ten velký národ požehná a učiní a velké učiní jeho jméno a stane se požehnáním. Así que cuando Abraham salió de Harán, de allí, tenía 75 años de edad. Takže když Abraham vyšel z Cháranu, tak mu bylo už 75 let. Wow. A esa edad Dios le dio la promesa a Abraham de que de él haría una nación grande sobre la tierra. A v tomto věku, v 75 letech, dává Pán Bůh Abrahamovi zaslíbení, že z něho udělá velký národ a rozšíří se po celé zemi. Y ahora quiero que pienses en Abraham. Chci, abyste teď přemýšleli o Abrahamovi. Años de edad, le dice, tendrás un hijo. Když mu v 75 letech Pán Bůh řekl, budeš mít syna a udělám z něho velký národ. Jak si myslíte, že se cítil Abraham? Ano, Pán Bůh to řekl a já budu mít syna a plně věřím pevně v slovo Boží. Jestli to Pán Bůh řekl, já tomu věřím plně. Amen. A přišlo 9 měsíců a nic se nezměnilo. Sara se k němu přiblížila a říká, Abrahame, jsi si jistý, že k tobě mluvil Bůh? Určitě ti to Bůh zaslíbil? Představte si Abrahama, jak říká, Sáro, to je Boží slovo. O tom nepochybuj. Boží slovo se vždycky splní a je pevné. Sáro, poplácali po zádech. Nedělej si starosti. Pán Bůh vždycky odpoví. I když má někdy svůj čas. Sáro, poslouchej, musíš mít pevnou víru, nesmíš ji ztratit. A tak uběhlo 9 let, 12 let, 18 let, 20 let. Až nakonec, 25 let poté, se s ním znovu zopakuje tady tento slib. A tady vidíme, že ten otec víry, tak jak nám ho Bible představuje, se tomu zaslíbení smál. Už jste se někdy smáli Božím zaslíbením? Amados, Génesis 18, con el capítulo que iniciamos, tiene un contexto que quiero que entiendas en esta mañana de sábado. 18. kapitola Genesis má zajímavý kontext, který bych chtěl, abyste si tuto sobotu dobře uvědomili. Tiene un contexto profético. Má totiž prorocké naplnění a kontext. Vamos a hacer un repaso general de la Biblia hasta aquí, ¿ok? Tady totiž bude probíhat generální zkouška celé Bible. Potřebuji, abyste se dobře soustředili, protože je to úžasné. Vy si určitě vzpomínáte, že jak začíná příběh Genesis, tak v první a druhé kapitole máme popis stvoření. Genesis capítulo 3 tenemos la caída del hombre.
třetí kapitole Genesis máme pád člověka. Máme tam Kaina, který zabil svého bratra Abela. A v páté a v šesté kapitole Genesis vidíme, že Pán Bůh vylil svůj hněv, který se projevil v potopě. A pak tam máme kapitolu o Noem, kde máme dokonce časový limit, který nám Pán Bůh dává. A tam Pán Bůh jasně říká Noemovi, že po 120 letech země bude zalita vodou. 120 años Noé estuvo predicando. 120 años estuvo Noé construyendo un arca. A tak 120 let Noé káže a staví archu, aby se připravil pro potopu. Jsme v 6. kapitole Genesis. A tam budeme číst 18. verš. A tam je první časové proroctví. Myslím, že si to asi všichni uvědomujete. A to byl také i soud, ale zároveň i milost. Pán Bůh jim dává čas, aby mohli opravdu činit pokání a připravit se na ten soud. A mnoho lidí tam slyšelo to poselství, varovné poselství, ale mnoho lidí také to poselství zavrhlo. A právě proto, že to mnozí lidé odvrhli, tak Pán Bůh povolává lidi, kteří mu chtěli zůstat věrní a nazývá je tehdy ostatkem. Vyvoleným národem. Zní vám to trošku podobně jako některé jiné proroctví? Ok, déjame ayudarte. Recuerden, que al final de esta profecía de 120 años... Tak vám chci jenom připomenout, že na konci toho proroctví těch 120 let Noé vstoupil do archy, která byla z dřeva. A tady tato archa ze dřeva se byla povznesena nad zemi. A tak nakonec toto proroctví má člověka, který káže poselství o spasení, který se nakonec toho proroctví povznese nad zemi, na dřevě. A ti, kteří zavrhli jeho poselství, tak byli odtrženi, oddělení od Božího lidu. A tak na zemi vlastně potom vzniká nový lidé, nový ostatek, jejichž misí a posláním je rozšířit to poselství po celém světě. Chci se vás zeptat. Trošku vám něco připomíná toto proroctví? Esto suena similar a la primera profecía del Nuevo Testamento. To zní velmi podobně jako to proroctví z Nového zákona. Que no es nada más ni nada menos que el cumplimiento de la profecía de las 70 semanas del O Ježíši Kristu, našem spasiteli, že? A to zase není nic jiného než naplnění proroctví 70 týdnů, které předpověděl Daniel. Které se naplnilo v Novém zákoně. A toto proroctví předpovídá Syna Božího, který přijde jako Mesiáš. Y Dios dio un periodo de tiempo, un periodo
periodo de prueba a su pueblo. A Pán Bůh tak dává určitý čas zkoušky, čas milosti pro svůj lid. Básicamente esta profecía dice. Ve skutečnosti toto proroctví říká. Al final de esta profecía, este periodo de tiempo, vendrá mi hijo. Na konci tohoto proroctví přijde můj syn. Va a ser levantado de sobre la faz de la tierra. Bude povznesen nad zemi. En un madero. Na dřevě. A jestli zavrhnete jeho poselství a jeho samotného, také i vás Pán Bůh vlastně odvrhne jako svůj lid. Ale ti, kteří ho přijmou, tak ti budou tím jeho ostatkem, jejichž poselství bude rozšířit to poselství o záchraně do celého světa. To, co si přeji, abyste si všimli, že od Genesis, první kapitoly až po šestou kapitolu, máme paralelu k proroctví 70 týdnů. La primera aplica para el Antiguo Testamento, 120 años. To první, to se vlastně aplikuje na Starý zákon, na těch 120 let. Segunda para el Nuevo Testamento, que son 70 semanas. A po druhé se to ještě znovu projeví v tom proroctví 80 týdnů oddělených pro boží lid a na konci přijde spasitel. Rozumíte tomu, té dvojité aplikaci? A podíváme se do Genesis a kapitoly 7 a tam přichází potopa. Genesis capítulo 8, cubierta toda la tierra por agua. A v 8. kapitole Zjevení tam vidíte, že celá země je přikryta vodou. Genesis capítulo 9, oscuridad en toda la tierra. V 9. kapitole vidíme, že je na celé zemi temnota. Genesis capítulo 10, igual. A i v 10. kapitole. Genesis capítulo 11. A přicházíme k 11. kapitole. La introducción a algo que se llamó la torre de qué? A tam vidíme, že se dostává do popředí babylonská věž. Co to je ta babylonská věž? Ona nám ukazuje lidi, kteří jsou ve vzpouře a jsou ve zmatku. Jejich hříchy vystoupily až k nebi a říkají si, My vyjdeme až k božímu trůnu a tam budeme, si zabezpečíme bezpečí. Najdeme způsob, jak se vyhnout božímu trestu, aby už více nepřišla potopa, nebo aby nás neohrozila. A tak vytváří babylonskou věž, která je vlastně symbolem spasení z vlastních skutků. My se dostaneme do nebe vlastními prostředky. A tak tady vidíme vzpouru lidí, jejichž hříchy vystoupaly až k nebi. Mám pro vás otázku. Je v Bibli nějaká moc, která se postavila tak vysoko jako babylonská věž ve vzpouře proti Bohu, která dokonce i v božím slově je označena jako Bábel, Babylon nebo zmatek? Je taková moc? O níž je taky napsáno, že jejich hříchy už dosáhly až k nebi? Ano nebo ne? Ve skutečnosti Bible o něm také hovoří, že? A dává mu časové proroctví a jasně říká, že to je mocnost, která bude vládnout 1260 let. Nebo časy a poloviny času. Že to je tajemství bezbožnosti Babylonie. A tato moc říká, budeme usurpovat boží moc a boží trůn
a pošlapeme Boží zákon. Bible říká, že se zasedne na Božím trůně, bude se chovat jako Bůh. Vzpomínáte si 2. Tesalonicejským 2. Takže můžeme říct, že Genesis 1. až 6. kapitola je vlastně paralelou na těch 70 týdnů. Genesis 7 al 11. Genesis 6, 6 až 11 je paralelou na 1260 let. Temnoty, která byla na zemi, kdy se vlastně povznesla moc, která chtěla usurpovat boží trůn a boží moc. A které proroctví ještě schází v knize, aby se ty paralely prorocké naplnily? Co nám tam chybí? Máme tam proroctví 70 týdnů, máme tam proroctví 1260 let. A co nám chybí ještě z Daniele? Které další proroctví jsme tam neviděli v tom Genesis? Vzpomínáte si, Danieli, pokračuje ještě proroctví o 2300 večerech a jitrech, že? Věřili byste tomu, že v Genesis se tady toto proroctví nachází? Na konci Genesis 11 je něco zajímavého. A je to úžasné. Genesis 11, 20. Ve věku 32 let splodil tak, počkej, tam momentiček, já se... Ještě. Takže tam jsme měli poselství o tom, koho splodil vlastně Tare, jo, a koho splodil potom ty potomky, které on měl, ano, tady 24. verš. Ve věku 29 let splodil Náchor Tarecha. Po splození Tarecha žil Náchor 190 let a splodil syny a dcery. Ve věku 70 let splodil Tarech Abrama, Náchora a Harana. A to je rodopis Tarechův a tam potom se pokračuje. Ti z vás, kteří nevíte, kde se to odehrávalo, tak to se odehrávalo právě v Babylonii, v Kaldejském Úru. Tady je napsáno, že Haran umřel před svým otcem Tárechem v rodné zemi v Kaldejském Úru. A to právě, že bylo to místo, kde je současný Babylon. Nebo tehdy byl Babylon. A pak tam čteme v 29. verši, že Abraham a Náchor si vzali ženy. Žena Abramová se jmenovala Sáraj a žena Náchorova Milka, dcera Harana, otce Milky a Jisky. Sára však byla neplodná a neměla děti. I vzal Tarach svého syna Abrama a vnuka Lota, syna Haranova a snachu Sáraj, ženu svého syna Abrama a vyšli spolu z Kaldejského Uru. Cestou do země kanánské přišli do Cháranu a usadili se tam. Dnů Tárechových bylo 205 let, když v Cháranu umřel. Tady vidíme, že Pán Bůh povolal Abrahama, aby vyšel z Babylonie. Aby šel do zaslíbené země, do Kanánu. Chci se vás zeptat. Je nějaké proroctví v Bibli, kde Pán Bůh povolává svůj lid z Babylonie, aby vyšli a kázali poselství o spasení pro celý svět? Je takové poselství? Jak se jmenuje?
300, tardes y mañanas. Na, víme, že se to týká toho posledního proroctví časového z Daniele, z vlastně 8. kapitoly, kde je napsáno, že po 2300 večerech a jitrech bude očištěna svatyně. A tam Pán Bůh si vlastně vyčleňuje svůj lid proto, aby je uschopnil, aby mohli kázat jeho pravdu a aby je připravil na příchod do nebeského Kanánu. Takže ještě jednou si to zrekapitulujeme. Genesis od 1. do 6. kapitoly je paralela na 70 týdnů oddělených pro boží lid, ale oni tu milost nepřijali, nebo zavrhli Mesiáše. Od Genesis 7 až do Genesis 11 vidíme, že na zemi je temnota a potopa a babylonská moc, která se vyvyšuje nad Boha. Síla, která chce usurpovat Boží autoritu. Ale protože se tady někdo staví na místo Božím, Pán Bůh nemůže ty věci tak nechat a proto... Proto vlastně na zemi posílá potopu, že? A tak stejně vlastně i v Babylonii, kde byla vzpoura, že? Proti Pánu Bohu v té země Ur, kde byla modloslužba, Pán Bůh také s tama vlastně vyvádí Abrahama, aby ho odvedl z toho falešného náboženství. A tam máme tuto paralelu. Že na konci vlastně těch 1260 let toho té temnoty, my víme, že to skončilo v roce 1798 a s ránou, smrtelnou ránou, která byla dána papežství, a právě od tohoto času Pán Bůh si bere svůj lid, na kterém má naplnit to poselství, to proroctví o 2300 večerech a jitrech. Proto, aby kázali poselství, které je aktuální pravdou do doby konce. Neřeknete amen? Amen. Na konci vidíme, že Pán Bůh si znovu povolává svůj lid, aby vyšli z toho Babylonu, aby se neúčastnili jejich hříchu a aby nepřijali rány, které budou na Babylonii padat. To je úžasná přesnost, kterou vidíme, vlastně, která se neustále opakuje v tom biblickém vzoru. Já jsem z toho úplně nadšený. Já jsem asi nadšený víc než vy. Je to úžasné. To je úžasné, že můžeme vidět, že toto hnutí adventistů 7. dne bylo vlastně předpovězeno už v Genesis. V celé Biblii. A nejenom v Danieli 8.14, kde je řečeno, že po 2300 večerech a jitrech bude očištěna svatyně. Ve skutečnosti, přátelé, toto proroctví bylo předpovězeno symbolicky na více místech v Biblii a toto je jedno z nich. Vzpomínáte si, že Abraham byl povolán, aby povolal velký národ, aby z něho vyšel velký národ. Já doufám, že když teď o tom přemýšlíte a v klidu, tak si říkáte, wow, jak je to úžasné, že Pán Bůh nenechává svůj lid na pochybnostech o časových proroctvích.
Dios llama a Abraham a salir de Babilonia de manera asombrosa en Génesis 12. A tak vidíme, že v Genesis ve 12. kapitole Pán Bůh neuvěřitelným způsobem povolává Abrahama, aby vyšel z Cháranu a z Babylonie. A dává mu zaslíbení. Haló, Abrahame. Víš, ten zaslíbený syn už přichází. Nevím, jestli tomu dobře rozumíte. Právě teď, než je povolal odejít z Babylonie, tak jim dává zaslíbení, že přijde zaslíbený syn. Viene Dios con la promesa de que el hijo viene. Amado, entienda. 1844 se le dio una promesa al pueblo. ¿Cuál era esa promesa? To je úžasné, že, milovaní? A také v roce 1844 jsme dostali nějaké proroctví, že? Co bylo tím proroctvím? Viene. Syn Boží přichází, že? Cristo viene. Cristo viene. Kristus přijde. Celý svět volal, ano, ano, víme, Ježíš má přijít velmi brzy. Aleluja. Jesús volverá a la tierra. Haleluja, Pán Ježíš se vrátí, konečně se vrátí na tuto zemi. Všichni byli nadšení, určitě tak, jako vy teď. A všichni se těšili na 22. října 1844. Ten den přišel a zaslíbený syn nepřišel. Tak, jako to zaslíbení Abrahamovi. Wow. Teď je potřeba, aby jsme o tom chvilku přemýšleli ve vašich domovech, tam, kde jste. Pomozte mi. Představte si, že jsme teď v roce 1844 a třeba tam, kde jste, v tom vašem domě. A všichni říkají, Pán Ježíš přijde, už se to blíží, to datum 22. října 1844. A všichni byli nadšení, všichni říkali, prodáme všechno, co máme. Ježíš přijde, to je jisté. Ale Ježíš nepřišel. A tak vy, kteří jste zrovna teď právě doma, si představte, že ten den čekáte, máte všechno připraveno na to, že jdete zpátky domů k Pánu, domů do nebe a Ježíš nepřijde. Jesús no vino. 1850 se sigue predicando. Y yo digo, a teď je rok 1850 a stále ale pokračujeme a říkáme, Ježíš přijde. Jesús viene pronto. A přijde brzy. Amen. A všichni říkají, amen, amen, přijde brzy. Jeho slovo je věrné. Věrný je ten, který zaslíbil. A jsme v roce 1890. Ježíš přijde rychle. A všichni říkají, ano, amen. A možná někdy se trošku zpozdí, ale přijde. A jsme už v roce 1950. Ježíš přijde brzy. No, teď už jsou ty amen trošku takový jemnější. Trošku tiší. A možná už to není s takovým nadšením. Ježíš přijde ale brzy. A nacházíme se v roce 1990. Maranata. Ježíš přijde. Amen. 2012. Ježíš přijde. 2015. Ježíš přichází. 2020. Ježíš přichází. Dobrý záměr, no. Víte, přátelé, když slyšíme, Ježíš přijde brzy, mnozí z nás se uvnitř smějeme, tak jako Abraham a Sára. Ano, směje se zaslíbení Božímu, že přijde ten zaslíbený syn.
A říkáme si, no, my otcové taky věřili, že Ježíš přijde ještě za jejich života. Nesplnilo se to, to nebude tak rychle. Moji strýčkové to taky říkali a podívejte, jsme tady. Ale ano, ano, Ježíš přijde brzy. A tak to slyšíme každou sobotu a říkáme na to amen, ale ve skutečnosti uvnitř jsme takový jakoby pokrytci. Ve skutečnosti jakoby se smějeme. Protože už jakoby ani nevěříme tomu zaslíbení Božímu. Že je to skutečnou naší potřebou. A opakujeme to, co dělal Abraham a Sára. A dovolte mi říct proč. Protože jak se vlastně jmenujeme? Adventisté sedmého dne. A teď si poslechněte tohle. Abraham. Víte, co znamená jeho jméno? Otec mnohých. Otec mnohých národů. Jak si to představujete? Představte si, Abraham jde někde po ulici. Ahoj, Abrahame, jak se máš? Těší mě. Můžu se tě zeptat, Abrahame, co znamená tvé jméno? O, otec mnohých. A dobře, a kde máš teda ty mnohé, kde jsou ty tvoje děti? No. No, počkej, musíš nám ukázat, kde máš ty děti. No, zatím žádné nemám. Víte, jak to bylo zahambující pro Abrahama muset říct? Jsem otec mnohých, ale zatím nemám ještě toho zaslíbeného syna. Ani toho jednoho. A teď co my? Jak se jmenujeme my? Adventisté sedmého dne. Oh, pero haces cosas que pareciera que no esperas al Señor. Ale přátelé, nejde o to, jak se jmenujeme. Jde o to, co děláme naším životem. Jaké jsou činy, které hovoří o tom, jestli skutečně se těšíme a připravujeme na jeho příchod. Kde investujeme svůj čas? Kam investujeme svoje peníze? Kde jsou naše zájmy? My sice svými ústy řekneme amen, ale ve skutečnosti se na to ani nějak netěšíme, ani nějak nepřipravujeme. Říkáme, že jsme adventisté sedmého dne a v den odpočinku děláme věci, které ukazují, že ani ten den odpočinku pro nás není tak důležitý. Koukáme se na nejrůznější věci na našich Facebookách. A teď tím víc, když máme uzavírky nebo karantény. A přitom jsme nazváni lidmi, které mají oslovit celý svět. Máme hlásat hlasité poslání, tak jako Abraham byl otcem mnohých. Máme být otcové mnohých, mnozí mají přijít k našemu světlu a přesto... Jsme zavření v domech, anebo zavření v modlitebnách a málo lidí oslovíme. A naše sbory, když se na nich podíváte, od pondělka do pátku, tak jsou stále zavřené. A ptáte se, a kde je teda ten zástup, kterých máme být otcové? Když Pán Bůh slyšel Sáru, jak se směje, tak jí říká, je pro mě něco složitého? To jsme četli. Je pro mě něco nemožného? Toto poselství, které dneska studujeme, je s tím záměrem, aby jsme se přestali smát, abychom přestali pochybovat o Božím slově. Je to o tom, abychom nepochybovali v Boží zaslíbení. A je to poselství, kterému máme rozumět, že on přijde podruhé. El hijo prometido viene
že ten zaslíbený syn skutečně přijde a přijde po druhé. A proto potřebujeme prosit o opravdovou víru. Že on přijde a že máme věřit tomu, co se má stát. Nebo co předpověděl, že se stane. Možná se vám to bude zdát nemožné. Tak nemožné jako Sáře, která si myslela, že v 90 letech nemůže mít syna. Někdy máme totiž takovýto postoj, že jako Sára si říkáme, Pane Bože, vždy to je nemožné, aby tento svět, aby si přišel takhle brzy. A protože tak často pochybujeme o těchto božích zaslíbeních, tak Pán Bůh dal hned do prvních kapitol Bible právě tyto velice poučná proroctví. Celá historie adventismu je zaznamenána v těchto kapitolách. Prvních 18 kapitol zjevení bylo zamýšleno právě pro ostatek lidu doby konce. Pro tebe i pro mě. A proto se nesmějme. To není nic, co bychom si vymysleli. My nevěříme pohádkám. My tady nejsme náhodou. Toto proroctví bylo to nejsladší, co Boží lid mohl slyšet. Když se podíváme do Genesis 18. kapitoly a tam 15. verš, Genesis, kapitola 18 a verš 15. Tam budeme číst, momentík, Genesis 18, verš 15. Sára však zapírala, nesmála jsem se, protože se bála. On však řekl, ale ano, smála ses. Mně se to líbí. Pán Bůh Sáru konfrontuje. Ty se smála. Ne, nesmála. Víte, my také potřebujeme být konfrontováni s Božím slovem. Musíme čelit té naší realitě. Dříve než svoji víru zahodíme, musíme si znovu připomenout Boží slovo a přijmout ho a uvěřit mu. Proto nám Pán Bůh dává teď tu možnost, abychom slyšeli Boží slovo aktuální pro dobu konce právě i prostřednictvím internetu a je možné ho hlásat všemi kanály. Protože Pán Bůh si přeje, abychom viděli jeho zaslíbení z jiné perspektivy. Pán Bůh si přeje zlikvidovat, úplně vykořenit naše pochybnosti o tom, že jsme jeho lidem povolaným pro tuto dobu. Verš 16. říká, muži se odtud zvedli a zamířili k Sodomě. Abraham šel s nimi, aby je doprovodil. Tu Hospodin řekl, mám Abrahamovi zamlčet, co hodlám učinit? Abraham se jistě stane velkým a zdatným národem a budou v něm požehnány všechny pro národy země. Důvěrně jsem se s ním zblížil, aby přikazoval svým synům a všem, kteří přijdou po něm, dbejte na Hospodinovu cestu
a jednejte podle spravedlnosti a práva, ať Hospodin Abrahamovi splní, co mu přislíbil. A Hospodin dále pravil, křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se, jestliže si počínají tak, jak je patrno z jejich křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jak tomu je. A někdy je potřeba se zastavit, abychom asimilovali, co ten text nám chce říct. A chci, abyste teď se zastavili a přemýšleli o tom, co jsme četli. Jste připraveni? Takže Genesis 18, četli jsme od 15. verše. Vzpomínáte si, že těch 120 let, kdy dostal časové proroctví tento svět o tom, že přichází soud, potopa, je paralelní k těm 70 letům, kdy vlastně boží lid dostal, měl oddělené proto, aby kázal přicházejícího spasitele, ale oni ho zavrhli. To je jedna paralela. Pak máme proroctví. Pak máme události kolem babylonské věže, které jsou vlastně paralelou na tu dobu temnoty, na těch 1260 let pro následování božího lidu a povyšování se nad Boha. A máme tam také i povolání, aby boží lid vyšel z té Babylonie a aby se z něho stal velký národ. A zaslíbení o tom, že přichází ten zaslíbený syn. A to je paralela na 2300 večerů a jiter. Ale to, čemu Abraham nerozuměl, bylo to, že zatímco Pán Bůh připravoval všechno pro to, aby ten zaslíbený syn mohl přijít, na to nezapomeňte, přátelé. Izák v tomto případě, než přišel Izák, Pán Bůh musel udělat něco nejprve. A to, že musel připravit ty události, dříve než Sára bude těhotná a než bude moci začít nový národ, musel učinit něco dříve. Musel zahájit vyšetřující soud. Takže dříve, než přišel ten zaslíbený syn, tak Pán Bůh musí vykonat soud. A říká Pán Bůh Abrahamovi, musím se stoupit do Sodomy a musím se podívat, jaký je ten jejich stav tam. Podívat se, jestli si počínají tak, jak je patrno z jejich křiku. Chci, abyste si všimli tohoto. Pán Bůh si přeje, jako se svým přítelem, s Abrahamem, a hovořit o věcech, které se dějí, které vlastně celý svět, nebo tehdejší tu civilizaci, které ji zvrhli. A přesto, že mu říká, jaký je stav těch lidí, tak říká, že v Abrahamovi musí, nebo se snaží v Abrahamovi vytvořit ducha přímluv. Wow. Úžasné, že? Pán Bůh říká Abrahamovi, víš, Abrahame, já musím zničit tady tuhletu zkaženou zemi, tyto zkažená města. A Abraham mu říká, máš pravdu, pane Bože, jsou to zhýrali zkažený města, znič je. Jo? To říká? No. Ne. Amados, Abraham empieza a interceder por los justos de la ne. Abraham přece začíná se přimlouvat. Ale přimlouvá se za ty spravedlivé v těch městech, jo? Je to tak? No. Ne. No. El intercede por toda
Sodoma y Gomorra. Abraham se přimlouvá za celou Sodomu a za celou Gomoru. Porque él dice, protože říká, eso está ahí. To tam je. Si hay 50, si hay 40, on říká, Hospodine, jestli tam bude 50, jestli tam bude 40, jestli tam bude 30, zničíš s tím bezbožníkem i ty spravedlivé? Když tam bude 10 spravedlivých v celém městě, ty jim neodpustíš celému tomu městu? A Pán Bůh říká, z lásky k těm 10 spravedlivým a jim odpustím, nezahladím je kvůli těm 10. Wow. Úžasné. Wow. Abraham inicia la obra de intercesión. Abraham tedy započíná práci přímluv za ty bezbožné i za ty spravedlivé. Ale to je přece přesně to stejné, co dělá Pán Ježíš nyní v nebeské svatyni. A uvědomujeme si i my, jakou roli máme jako boží lid, zatímco Pán Bůh připravuje soud, že Pán Bůh nás povolává, dříve než přijde ten zaslíbený syn, máme to přímo tady v této 18. kapitole. Pán Bůh pro nás připravil dílo přímluvy. A Abraham začíná smlouvat a vyjednávat, Pane, aspoň pro 20, nezahladíš celé to město? Aspoň pro 10? K lásce, z lásky k ním, neuděláš to, Pane? A tak tímto touto kapitolou Pán Bůh nám ukazuje, jakou službu dal Pán Bůh nejenom Abrahamovi, ale také i každému z nás, když nám zjevuje, co má přijít na tuto zemi a jaké je naše poslání. A je to služba smíření. Služba přímluv. Vzpomínáte si, kolik andělů tehdy přišlo navštívit toho Abrahama? 3. Já vám chci dát teď 10 sekund. 3 poslové. 2 z nich odešli dál, ale ten třetí zůstává s Abrahamem. Milovaní. Tady vidíme, že už se ty dvě poselství prvního i druhého anděla ze zjevení 14. kapitole odhlásali, že už jsou vyhlášeny. To už bylo kázáno. Ale teď je s námi ten třetí anděl. V našem času. I když pokračuje stále to kázání těch prvních dvou andělů, to je stále aktuální, tak teď je s námi ten třetí anděl a my jsme v období toho kázání třetího anděla. To má být náš důraz, co máme kázat. Ježíš Kristus, naše spravedlnost. Úžasné. Jestli jste někdy pochybovali o těch třech poselstvích, tak se teď přestanete smát. Jak je možné, že toto poselství je tak přesně v Bibli zaznamenáno dopředu? Jak je možné, že to všechno, co jsme kázali, to celé proroctví, které je zaznamenáno ve zjevení 14. kapitola i celá ta naše prorocká historie,
celé naše hnutí a je vlastně zaznamenáno v prvních 18 kapitolách Biblii. Měli bychom se přestat smát a pochybovat. Protože toto je Boží design, Boží záměr. Toto je jasný důkaz, že autorem Bible je vyšší bytost, která má zvláštní plán pro lid doby konce. Bůh jasně vede směr a poslání své církve na zemi. To vidíme z těchto pasáží. Člověk by tohle nemohl vymyslet. Tres ángeles, mis amados, y con el tercero en la historia vino fuego y destrucción. A my víme, že poté, co byly rozhlásány ty dva anděle, tak u toho třetího vlastně je Boží hněv a tam vlastně už potom je vylito ten trest Boží. ¿Sabes qué va a pasar con el tercer ángel de Apocalipsis 14? Víte, co se stane u toho třetího anděla ze Zjevení 14? A my víme, že po tom setkání těch andělů s Abrahamem, tak po té rozmluvě s tím třetím, tak Pán Bůh vylil svůj oheň trestu na obě dvě ty hříšná města. A co se stane po rozhlásání třetího anděla? Přátelé, úplně to stejné. To je neuvěřitelné. Pán Bůh přijde se svým soudem na tuto zemi. A to, co mě učí celá tato kapitola Genesis 18, je, že v mém životě jsem povolán dělat službu smíření, službu přímluv. Este es el mayor problema suyo. Este es el mayor problema mío. Este es el mayor problema de la iglesia mundial. Ale to je velký problém, asi největší problém můj, tvůj i celé naší církve. ¿Cómo podemos reconciliar el mundo si ni siquiera podemos reconciliarnos entre hermanos? Jak bychom mohli smířovat svět s Bohem, když my ani nejsme smířováni, nejsme ani smíření jeden s druhým, s našimi bratry? A proto nemáme ani Boží moc. Abraham tenía fluyendo dentro de sí el espíritu de Dios. Abraham byl naplněn Duchem Božím a byl naplněn Duchem Boží lásky a přímluvy. Él no intercedía por 10 justos. Él decía, si hay 10. On se nepřimlouvá za těch 10 spravedlivých. Ale on říká, jestli tam bude 10 spravedlivých, nezahladíš kvůli nim celé to město? Odpustíš celému tomu městu? Rozumíte tomu? Jak hlubokou lásku musíme mít i my k těm bezbožným? Abychom smířovali svět s Bohem? Protože Pán Bůh miloval svět do takové míry. La Biblia no dice porque de tal manera amó Dios a los justos. ¿Sí dice así? Pán Bůh říká, do takové míry miloval Bůh ty spravedlivé, jo? Tak to říká Bible? No, ne? Al mundo. Bůh miloval celý svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho věří, nebyl ztracen, ale aby měl věčný život. Co je tou láskou? Když ty máš problém s někým, jaký je biblický postup, abys to dal do pořádku? Samozřejmě, Matouš 18, který říká, že musíš s ním mluvit z očí do očí. A když tě nechce slyšet, tak pak hledáš dva nebo tři svědky.
entonces el caso lo llevas a la iglesia. A pak, když on to stejně nepřijme, tak pak by to měla vyřešit církev. Quiero preguntarles, ¿creen ustedes que Dios atiende su propio consejo? Chci se vás zeptat, myslíte si, že Pán Bůh se řídí svými vlastními radami? Claro. Jistě. Mira, él ve, él va a la humanidad y le dice, oye, han pecado contra mí. Pán Bůh přichází k lidstvu a říká, poslouchejte, vy jste zhřešili proti mně? Entonces Dios viene en la persona de su hijo, Cristo. Pero ¿qué es lo que hacen con el hijo? A on přichází tak laskavým způsobem v podobě svého vlastního syna. A co oni udělají jeho synu? Lo matan. Zabijí ho. De hecho, ahí está la profecía de las 70 semanas. Ve skutečnosti tady vidíme naplnění toho proroctví 70 týdnů. ¿Qué hace Dios? ¿Se desespera o no? Co udělá Pán Bůh? Je z toho zoufalý a zavrhne je? Ne, ne. Dios dice, entonces les enviaré dos testigos. Pán Bůh řekne, dobrá, tak já vám, když jste zabili mého syna, pošlu dva svědky. Antiguo testamento y nuevo testamento. Zjevení 11. kapitola hovoří o starém zákonu a o novém zákonu. Wow, esto me huele los sesos. ¿Por cuánto tiempo testifican según la profecía de Apocalipsis 11? A to mě někdy úplně uchvacuje, taková boží láska, že nás nezavrhl, ale že nám znovu a znovu dává nabídku své milosti. A na, o jaké době vlastně mluví zjevení 11. kapitola? 42 meses. Ona mluví o těch 42 měsících, že? Multiplique 42 meses por 30 días que tiene. Když to vynásobíte 30 dny, které mají být v měsíci, tak? Mesta 1260 años. Wow. Tak máme z toho 1260 let. Tenemos la segunda profecía. A to je to druhé proroctví o pádu Babylona. Co ale oni udělali s těmi svědky? Taky je zabili. Na náměstí toho města, že? Sodomy. A tady vidíme opět paralely, že tak jako zabili ty dva svědky, tak jako zabili i toho syna. A přesto všechno Pán Bůh znovu dává lidstvu další příležitost. Úžasný Bůh. Tak milostivý. Bůh povolává novou církev. A této církvi dá službu, aby učinila smíření s Bohem. Potřebujete 10 sekund, abyste si vůbec mohli tohle všechno vstřebat. Přátelé, my bojujeme jeden s druhým, místo toho, abychom se přimlouvali za umírající a nemocný svět. Bojujeme s tím, jestli ordinovat ženy nebo neordinovat ženy, jestli dát vánoční stromek do sboru, nebo ne. Různé věci se kvůli tomu jsme schopni hádat. Ale je zjevné, že jedni říkají tak, druzí říkají jinak. Poslouchejte. Je místo, kde by se o těchto věcech mělo hovořit a jednat. Ale pokud tohleto přikrývá ten pravý chléb života, který máme lidem dávat, a pokud to zabírá místo naší misií, pak jsme nějak ztratili náš fokus, naše správné zaměření. Potřebujeme pochopit, že vždycky v církvi bylo i zrno, i koukol. A s tím ale nic nenaděláme. To, co bychom měli udělat, y decir, escucha,
je pochopit, že Pán Bůh nás povolává, abychom se přimlouvali za celý svět. Za ty všechny ztracené lidi bez Krista. La cuestión es qué podemos hacer para trabajar al lado de Dios como Abraham. Otázkou je, co můžeme dělat, abychom pracovali po Boží pravici nebo po jeho boku, tak jako se spolu s ním přimlouvá i Abraham za hynoucí Sodomu. Y poder interceder por los perdidos. Jak se vlastně přimlouvat za ty ztracené? En cierto sentido, Abraham adquiere, escúchame bien, uno de los tantos atributos de Dios. A můžeme říci, že v určitém slova smyslu Abraham zjevuje jeden z mnoha atributů božích. Intercesor. A to je jeho role našeho přímluvce. La pregunta es, otázkou je, jestli se přestaneme smát těmto božím zaslíbením a proroctvím, které ukazuje, kde se nacházíme v časovém rámci. Dios está tratando de mostrarnos el deber. Pán Bůh se snaží nám ukázat naši potřebu. A my dobře víme, že to, co se i teď děje na světě s koronavirem, tak tím spíše potřebujeme se modlit za tento svět tím duchem přímluv. A chci zakončit touto výzvou. Když si uvědomujeme, že naše srdce nejsou připravená, pokud začínáme pochybovat o božích zaslíbeních, tak jsme na tom jako Abraham, který neměl své srdce plně v harmonii s Bohem. Recuerdan al inicio que les dije que Abraham creía que Ismael era el hijo de la promesa. ¿Recuerdan? Vzpomenete si, jak jsme četli v té, myslím, že 17. kapitole Genesis, že Abraham se smál a myslel si, že tím zaslíbeným synem, že bude Ismael? Abraham, escúchame, el padre de la fe, porque su corazón no estaba bien en ese instante. A přestože byl otcem víry, tak jeho srdce ještě nebylo připraveno v tom období, kdy si našel své vlastní řešení, jak si pořídit zaslíbeného syna. Él estaba listo para recibir a un impostor en lugar del hijo prometido. Víte, že Abraham byl připravený přijmout falešného syna, v podstatě protivníka, místo svého vlastního, toho pravého syna, zaslíbeného. Hace unos días atrás estudiamos venciendo la imagen de la bestia. Před pár dny jsme studovali, jak porazit tu šelmu, která je v nás, vevnitř. A dělali jsme takové porovnání, že příchod Krista, jemu bude přicházet falešný příchod, který udělá jeho nepřítel, Satan. My jako adventisté to víme velmi dobře, že Ježíšův příchod bude napodoben. Ale můžete vědět všechno, co chcete vědět o poslední době. Můžete mít všechnu tu víru, kterou potřebujete pro dobu konce. Ale pokud vaše srdce není v harmonii celé s Boží vůlí, pokud vaše srdce není tak spojeno s Božím, s tou touhou přimlouvat se za ztracený svět, tak my budeme podvedení a přijmeme vlastně nepřítele a protivníka falešného syna Božího místo toho pravého zaslíbeného syna. Puedes llevar 50 años en la iglesia.
Můžete chodit i třeba 50 let do sboru. Ale pokud vaše srdce nebude v pořádku s Bohem, budete podvedeni. Měli bychom se přestat smát Božím zaslíbením. Nezáleží na tom, že už jste vyšli z Babylonie. Nezáleží na tom, že už znáte biblická proroctví. Pokud vaše srdce není spojeno s tím velkým srdcem Boží lásky, budete podvedeni. Přátelé, právě proto nám Pán Bůh dnes dovolil, abychom slyšeli toto poselství. Aby obnovil, oživil naše srdce, aby se znovu spojilo s tím jeho srdcem přimlouvající se lásky, obětující se lásky v tomto tak důležitém čase. Chci, už jsem s vámi studoval i to téma o těch 10 družičkách a o tom, jak připravit svůj charakter na setkání s přicházejícím králem. Chci, aby jsme se za sebe modlili, protože přípravu na nedělní zákon nemůžeme nechávat až na čas hlasitého volání, kdy Ježíš přichází. To už bude příliš pozdě, aby jsme upevnili strukturu našeho charakteru. Pokud si nenabereme olej teď, pokud teď nebudeme přijímat Božího ducha, Boží ovoce, Boží lásku a toho ducha přímluv, tak nebudeme připraveni na poslední hlasité volání. A tak Pán Bůh v tomto krátkém čase, který nám zbývá do nedělního zákona, nám chce pomoci, abychom ho využili proto, abychom náš charakter obrousili, očistili, protříbili právě pro tu zkoušku, pro ten nedělní zákon, ve kterém už ale budeme zapečetěni, protože tam už nic nezměníme. Kdo z vás si přejete, aby to poselství, které jsme dnes slyšeli, oživilo naše srdce, proměnilo ho a dostalo nás do plné harmonie s Pánem Bohem, abychom nepochybovali, tak jako Abraham, o zaslíbeném přicházejícím Kristu? Kdo z vás si to přejete? Všichni se hlásí. Amen, amen. Kéž Duch Svatý nám všem pomáhá a posiluje nás, abychom měli víru a tu víru v toho přicházejícího syna a abychom nezapomněli, že jako Boží lid má pro nás Pán Bůh své poselství, své konkrétní poslání a žijeme v poselství toho posledního třetího anděla, který je naší spravedlností. Kristus, naše spravedlnost. Kéž se do něho celé oblečeme. Amen. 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 Tak jo, přátelé, chceme se teď modlit a sklonit se na modlitbě za to, co jsme slyšeli. A jestli můžu poprosit i